V letošním dnům evropského dědictví se přihlásilo více než 300 obcí a přes 1000 památek místního i světového významu. Dnů se zúčastnilo 48 států Evropské kulturní konvence. Jejich posláním je propagace historického dědictví, které vzniklo v evropské i naší národní tradici. Dny evropského dědictví v České republice se slaví od roku 1994 a poprvé se zahájení konalo v tak malém městě, jako je Příbor. O místě konání akce, o termínu rozhodoval výbor Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Příbor udal tón dnům tématem duše památek. Jemu byly podřízeny dny otevřených dveří kulturních památek v celé zemi. Oslavy v Příboře probíhaly od pátku 10. do neděle 12. září. Pátek a sobota patřily řemeslům. Náměstí Zikmunda Freuda se proměnilo v lidový jarmark. Hrnčíři, košíkáři, kováři, loutkář, řezbáři, knoflíkář a další předváděli svou zručnost i výrobky. Teď špekovinu, když máte v lednici ovčí sýr nebo klobásu, uřežete, nabodnete do puse a hodně jich beru také na grilování, tyto nože, jo. Tady pro děvčata hřebeny ze dřeva z rohoviny, které nemažu a nešpiní a vlasy, jak hřebeně z umělé hmoty. Stařenky, když si rozpletli ten cop, měli ho až po zadek, tak po tomto hřebení, když si s ním vlasy česali po umytí, tak jim vydrželi dlouho suché a čisté. Nemuseli jich tak často umývat. Říkali jim všiváky a každá si ho opatrovala jako oko v hlavě. To uděláme první komínek, jo? Aby ta střecha měla odkud kouř. Vyrábíme soustružené hračky nebo upomínkové předměty, které jsou zhotoveny technikou štípaná hračka ze soustruženého bloku. Jedná se o starou techniku našich předků, kde se vlastně vysoustruží tvar toho výrobku nebo zvířátka a pak se to nařeže. Tři řemeslníci roku, nositelé tradic, Augustin Kristiník, mistr kolář, Alfred Stavarič, kovář, ovládající tradiční kovářské technologie a Milan Strmiska, knoflíkář, vyrábějící ozdoby z perletě a z rohoviny, převzali ocenění přímo z rukou ministra kultury Jiřího Besra. Tak to je úžasná věc. Já jsem zrovna říkal panu knoflíkáři, že to je úžasný, že zrovna ve spojení s tím jeho řemeslem, i když teda trochu se to už odchyluje, to šperkařina, není to klasické knoflíkářství, takže díky tomu si mladá generace řekne, a knoflíkář to je řemeslo, to není jenom ten film, takže myslím si, že to má obrovský význam. Já myslím, že je velmi dobře, že se tímto způsobem podporují lidová řemesla. Víme, že je to čím dál složitější udržet některé tradice a toto je přesně ten akt, který pomáhá lidová řemesla šířit, udržovat a snad i přilákat nové mladé zájemce o to, aby pokračovali v některých tradicích. Nositelem tradic se nemůže stát každý. Výběr těch výrobců je jmenována komise, je to poradní sbor ministra a ta komise z došlých nominací vybírá. De facto nominovat toho výrobce může každý občan České republiky nebo nějaké sdružení, nějaké společenství a podmínkou je, aby ten člověk byl jednak vynikající řemeslník, současně, aby to ten jeho obor, to řemeslo bylo ohroženo zánikem a on se významnou měrou podílel na tom, že bude zachováno, předáno dalším generacím a že bude prezentováno na veřejnosti. Narodil jsem se v rodině koláře. Měl jsem to štěstí, že i za minulého režimu jsem se vyučil kolářem a dneska vlastně se živím kolařinou a vyrábím všechny druhy dřevěných loukoťových kol a vlastně veškeré výrobky, které ke kolařeně patří. To znamená, to není jenom kola, to je oprava vozů, ručního nářadí, protože vlastně kolář za starých časů byl vlastně takový, dneska by se tomu dalo říct, takový automechanik, to znamená, spravoval všechny dopravní prostředky a opravoval a vyráběl veškeré ruční nářadí. Tak dělám kovařinu prakticky, no a vzhledem tomu, že na základních kovářských pracech bych se těžko uživil, tak děláme i to umělecké kování, no a dělám to s dvěma syny, kteří sice nejsou původně vyučení kováři, jsou maturanti, ale líbí se jim to řemeslo, naučili se to a dělají prakticky to všechno, co já. Vyrábíme šperky z rohoviny z perleti, čili jsou to staré klasické materiály, už kolik tisíc let staré, že? Ale v pojetí modernějším pro potřeby moderní ženy.
Součástí programu byl už v pátek varhanní koncert ve farním kostele, vystoupení žáků základní umělecké školy v Příboře, show mažoretek z Příbora a Havířova za doprovodu dechového orchestru Mladých Příbor, koncert příborského Elvise Presleyho, zástupci pořadatelů dnu EHD, Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, zástupci Příbora, ocenění řemeslníci a další hosté, zejména starostové sídel organizovaných ve sdružení a hosté združebních měst v Německu a Polsku, si prohlédli rodný dům Zikmunda Freuda i kostely. Doprovázel je kronikář města Lubomír Loukotka. Prohlédli si i výstavy. Ve výstavní síni byla zahájena výstava dovedností nositelů lidových tradic a v refektáři Muzea Novojičínska představil klasické fotografie na plátně Vladimír Bruton. Fotografuje osobnost. Řekl bych, že jako takový nějaký těžší spolupráce ani nebyly. Jediné, co mě mrzí, tak bych řekl spíš, že nestihnu některý, který, jo, než se k ním dostanu, tak třeba pana Matušku jsem chtěl vyfotit a nepodařilo se. Zatím umělec stvárnil na plátně 60 osobností. Tento rok jsem byl trochu lenivý a za celý rok jsem doteďka portrétoval jenom pana Ebena. A chystám se teďka v listopadu, přijede Ivan Lendl, takže toho určitě chci do sbírky. Oficiální hosté se sešli v pátek v aule gymnázia, kde zástupce hlavního sponzora oslav vylosoval ze všech přítomných starostů vítěze velkokapacitní pračky. Získal jí Fulnek. Máme dostatek míst v Ladonce, to je naše zařízení pro staré lidi, tedy staré seniory. Takže tam určitě tato pračka uplatněná jde, ale říkám s rezervou, protože ještě skutečně nevím, kde to dáme konkrétně. Páteční večer v Příboře končil třemi akcemi. Permoník vystoupil v kostele svatého Valentína, příborská skupina Bugabu hrála na náměstí a u sportovní haly se tancovalo, kolotočovalo a také zářil ohňostroj. V sobotu jsme se probudili v Příboře do deštivého rána. Program ale pokračoval dál. Odstartovali ho fanfáry z oken příborské radnice a koncert dechového orchestru Mladých. Následovalo oficiální zahájení dnů. No já musím říct, že jsem dodatečně velice rád, že jsme vybrali právě Příbor, protože myslím, pokud si pamatuju, ještě nikde nebyl tak rozsáhlý program už v ten pátek, den před oficiálním zahájením. A jsem strašně rád, že se to tady takto podařilo, protože těch lidí včera bylo na náměstí spousta a dneska, když se podíváte za mě, tak přestože počasí nám nepřeje tady spousta lidí a já jsem za to strašně vděčný a panu starostovi jsem gratuloval, že má takové občany. Přestože nám počasí nepřeje, tak si ale myslím, že celá akce je důstojná, je velmi zajímavá, když jsem si stačila prohlídnout některé vaše památky a některé vaše výstavy a já tady ještě zůstávám, takže já ještě budu mít příležitost si další objekty prohlédnout. Co se týká ještě, jestli mohu organizace, tak bych chtěla moc poděkovat městu Příbor za perfektní organizaci a spolupráci, takže pro nás jako sekretariát Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, který organizuje tuto akci, pro nás byla velmi příjemná spolupráce, takže vám všem velký dík. Popolední se na náměstí představila svým malým muzikálem Mateřská škola Hájo. Obloha se pomalu protrhala a Ostravička už hrála a tancovala za poměrně vlídného počasí, stejně jako Dixie Street Band. Součástí oslav bylo i předání ocenění města Příbora. Čestným občanem Příbora se stal hlavní konstruktér Kopřivnické Tatry z let 1965 až 1989 Milan Galia. To víte, že jsem byl překvapený. Tím spíš, že jsem přímo se nenarodil tady, že jsem z Kopřivnice, i když tady žijí už 57 roku, tak jsem byl překvapený, že si na mě vzpomněli. Milan Galia byl u vývoje Tater od 128 přes osobní 613 až po 815. Druhé nejvyšší ocenění udělované městem cenu obce převzalo 8 občanů Příbora. A nakonec cenu starosty udělil Milan Strakoš 5 lidem. V sobotu večer si přišli na své milovníci divadel. V kulturním domě odehrálo Štramberské divadlo Pod věží divotvorný hrnec. Na zcela zaplněném náměstí vystoupila kapela Nightwork. Hrála v Příboře poprvé. Co se hudebníkům příště vybaví, uslyšeli Příbor? Když jsme sem přijeli hodně unavení, protože jsme hráli v Mikulově, kde bylo vlastně podobně nečekané publikum. A ta Morava je hrozně přívětivá v tomhle, že ta energie z těch lidí sála. A
Takže mě se vybaví velmi přátelští lidé. Tak. My když jsme sem přijížděli, tak celá obloha byl jeden obrovský šedý mrak. Nebylo vidět vůbec sluníčko a byla taková zvláštní atmosféra. A v průběhu toho koncertu ku podivu se nerozjasnilo, nevysvětlo sluníčko, byl pořád ten obrovský šedý mrak. Ale díky té atmosféře, o které i mluvil Vojta, najednou člověk totálně zapomněl na to, že takovýhle nějaký pošmurno je. A najednou jsme byli jakoby úplně někde jinde, tak jako v Příboru vlastně jsme byli. A přání Příborákům? Příbor, co bychom no ať přijeli. Mají víc takhle skvělých koncertů teda. Povedi zazpěla, tak je slovenské R&B! Slovenské R&B, píšo! Ať je takhle skvělýho publika pořád dost a dost a přibývají nové generace takhle skvělých publikářů. A ještě bych chtěl říct, ať tady mají víc takových výstav, jako tu mají. Tyhle výstavy jsou přímo výstavní. Ne, opravdu, tady probíhá nějaká výstava. Já jsem teda viděl tady jenom kousek, jsem byl se podívat na fotkách před a nyní. A je to velmi zajímavé. My jsme dokonce vyráběli vlastní papír. My jsme dokonce si prostě tam mohli tady udělat krásné papíry s nápisem Příbor. Trošku to vypadá, jako kdybychom tady byli 14 dní a stihli jsme to za dnešek. Bylo to fantastické. Na večerním rockovém festivalu, který pořádal Petr Frýdecký, hrál Kabát Revival Morava, No Toto, Bar a Vilda Čok. Ozvučený ohňostroj byl příjemným zpestřením rokového večera. Součástí programu pro všechny generace byly doprovodné akce. Každou kulturní památku navštívilo přes 1000 lidí. Do jinak uzavřené věže farního kostela se jich sice dostalo méně, ale zájem byl veliký. Slavnostní dny se děti i dospělí mohli zpestřit vyplněním vědomostního kvízu. Seznamovali se v něm se zajímavostmi týkajícími se městské památkové rezervace. Odměnou jim byl certifikát města na ručním papíře s pečetí. Akci organizovali pracovníci odboru kultury městského úřadu v Příboře společně s řadou dobrovolníků. Tak od samého začátku vlastně byla vytvořena pracovní skupina asi 10 lidí, která dávala dohromady program a všechny ty doprovodné akce. Nicméně v tom závěru, v tom finiši, v tom pracovalo samozřejmě spoustu dalších lidí. Mimo jiné bych jenom připomenul třeba technické služby, které týden dopředu vyčistili město, takže děkuji jim za to, nebo bych ještě mohl připomenout zaměstnance školní jídelny na Komenského ulici, kteří se zhostili S takovým nadšením a s takovým výsledkem slavnostního setkání, kde přichystali raut pro pozvané starosty a ostatní, anebo druhý den oběd, takže i tam velké díky a samozřejmě i pracovníkům úřadu a dětem nebo studentům z Masarykova gymnázia, kteří byli u těch doprovodných akcí. Tak líbí se mi to, jsme tady poprvé vlastně, že? No je to dobré. Já jsem překvapený, kolik akcí se tady odehrálo a byl jsem překvapený obsadou účinkujících, kteří se tady objevili. Takže myslím si, že Příbor zapracoval na sobě. Trošku mě mrzelo, že tady bylo méně lidí, než by si zasloužila takováhle událost, zejména teda včera dopoledne, ale večer už to bylo výrazně lepší a dnešek
už si myslím, že je to jako každý rok na pouť. Jako pro ty děti to bylo pěkné, že tady měli tu diskotéku pro ně, jako že si aspoň zatančili, pobavili se. Tak já jsem v Příboře ráda a jsem tu skoro doma, protože pocházím z Moravskoslezského kraje a ač je nepříznivné počasí, tak myslím, že akce se velmi vydařila a já chci poblahopřát městu Příbor, že to tak krásně zorganizovalo a chci poblahopřát i občanům, že přišli v tak nepříznivém počasí. Škoda, kdyby bylo hezké počasí, tak samozřejmě ta přidaná hodnota je větší, ale to úsilí všech, kteří se na zorganizování Dnu evropského dědictví podíleli, tak je vidět a jsem ráda, že se to podařilo. No, tak velice se mi to líbí, já mám rád města, která jsou této velikosti, ne příliš ta veliká, a musím říct, že to pro mě bylo příjemným překvapením a obzvlášť teda se mi líbil, opravdu velmi se mi líbil dům Sigmunda Freuda a tak, jak je zrestaurován a v podstatě ten způsob prezentace tam mě velice upoutal. A nebyl jediný. My už jsme tu dneska podruhé, nám se právě ta pohovka včera tak líbila. Včera bylo sucho, takže jsme si zkusili do ní dokonce lehnout a byl to nesmírně příjemný pocit. Připadali jsme si jako v jiném století, tak jsme si to přišli zopakovat, ale dneska už to nejde. A tak jsme se aspoň přišli potěšit pohledem. Tak já znám toho, kdo tu pohovku dělal, pan Houska, a právě jsem s ním kdysi konzultoval tu draperii a jaký druh koberce to byl. Takže se jdu podívat na výsledek. No, já to znám z fotografií, už jsem tady byl jednou a myslím, že je to zdařilá věc. Já jsem to viděl včera poprvé, také jsem si na tu pohovku lehl, ale nenašel se bohužel vůbec nikdo, komu bych mohl otevřít své srdce a své nitro. Takže to je takový nedostatek. Včera jsem byl naladěn na takovou notu a nic. Neděle 12. září, neděle s tradiční příborskou poutí, byla třetím a zároveň posledním dnem oslav. Pocit mám unavený v první řadě, ale velmi dobrý, protože všude na všech, ať to byly vernisáže, ať to byly divadelní představení, ať to byly koncerty, ať to byly koncerty exteriérové, všude bylo neskutečné množství lidí. Bylo vidět, že mají zájem a bylo vidět, že se baví, což Příbor dlouho nepamatuje. Zahájení Dnů evropského dědictví v Příboře finančně zajistili 300 000 korunami město Příbor ze svého rozpočtu, 100 000 Sdružení historických sídel, 150 000 přispěl Moravskoslezský kraj účelovou dotací a zbývajících 820 000 a velkokapacitní pračku jako dar sociálnímu zařízení jednomu z měst věnovali sponzoři. Já jsem sice absolvovala jenom včerejší večer a dnešek, ale líbilo se mi úplně všechno a jsem hrozně nadšená. Momentálně se mi líbí hudba, která hraje. Děkujeme. Já myslím, že město se letos překonalo a má to úžasné. No tak musím říct, že jsem samozřejmě velice spokojen, protože přijmutí v tomto městě bylo srdečné, mimořádně krásné, příjemné a mimo toho počasí, který se dneska nevydařilo, to prostě nemá chybu. Všechno v naprosté pohodě a s velkým úsilím vaši občani i funkcionáři pro to udělali velký kus práce. Ta návštěvnost, která tady byla v sobotu a následně i v neděli, přečila opravdu mé očekávání, protože domnívám se, zatím jak jsem to posuzoval, byla asi ještě větší než v tom roce 2006, kdy jsme oslavovali 150. výročí narození Sigmunda Freuda, ale ty dvě akce se srovnávat nedají, protože každá měla úplně jiný charakter. Tato akce byla zaměřena více společensky, více kulturně a proto jsme se snažili po celé 3 dny vlastně připravit jak příborákům, tak návštěvníkům města spoustu zábavy, ale taky spoustu poučení, spoustu historie. Doufám, že se nám to povedlo. Zatím, s kým jsem měl možnost mluvit, bylo to hodnoceno velmi dobře. Mám tím na mysli lidi z Ministerstva kultury, starosty z ostatních měst, kteří tady byli, ředitele muzeí a galerii, kteří se přijeli do Příbora podívat, ale i ty běžné lidi, kteří to zákulisí nevidí a kteří už prostě už jdou na tu konkrétní akci a jsou z ní opravdu nadšení. No, mám-li zhrnout veškeré své pocity z oslav, není to samozřejmě tak jednoduchá záležitost, protože těch společenských setkání, těch kulturních setkání, těch různých hostů, se kterým jsem měl možnost hovořit nebo se kterým jsem si měl možnost setkat, byla taková spousta, že mi dělá vcelku problém vybrat takové
nejpříjemnější okamžiky, ale myslím si, že mezi ty nejpříjemnější okamžiky asi patřila tisková konference, které se zúčastnila Freudova pravnučka Jane McFreud. Samozřejmě to byla návštěva prezidenta republiky s tím spojená nebývalá atmosféra za účastí možná 5000 lidí před tribunou, na které jsme vystupovali. Samozřejmě taky to vlastní otevření toho rodného domku, který byl dokončen 2 nebo 3 dny před vlastními oslavami. Těch zážitků byla spousta. Jako pokud bych to měl zhrnout, myslím si, že ty oslavy dopadly pro Příbor velmi dobře a nakonec tak byly hodnoceny nejen v České republice, ale taky v zahraničí. Příbor se díky Sigmundu Freudovi znovu dostal do povědomí mnoha lidí, a teď nemám na mysli jenom odborníků, ale i té laické veřejnosti na celém světě, což je jistě velký posun v tom, aby tady přijíždělo stále víc a víc lidí. Je otázka, jak město do budoucna celý tento potenciál, který tady dnes je, jak ho využije, jestli s tím bude dále pracovat, anebo jestli se spokojí s tím, že tady je otevřeno muzeum Sigmunda Freuda. Já si myslím, že by to bylo škoda. Asi je nutno s tím pracovat dál a rozvíjet to, co už, s čím už se tady začalo, dávat to pořád víc a víc najevo a otevřít ten Příbor tomu světu více. V Příboře mohou ti, kteří se zasloužili o rozvoj města, získat některé ze 3 ocenění. Čestné občanství, cenu obce a nebo cenu starosty. O prvních 2 oceněních rozhodují zastupitelé. Cena starosty je výhradně v rukou starosty. 13. září 2014 uděloval ceny starosty města Milan Strakoš. Předával je při příležitosti Dnu evropského dědictví. Výběr oceněných nebyl snadný, přiznal starosta. Tak jak když jsem o tom začal přemýšlet, tak jsem si udělal seznam lidí, s kterými dlouhodobě spolupracuju, nebo o kterých vím, že sami pracují, nebo pracují pro někoho dalšího v městě v těch různých oblastech. A z toho seznamu vyšlo 25 jmen. Takže jsem si říkal, 25 je asi hodně, to už samo o sobě by nepůsobilo nejlepším dojmem, když se předávají ocenění v tak velkém počtu. Tak jsem si stanovil hranici 10 lidí a teď z těch 25 jmen jsem začal přebírat. No a nakonec mi vyšlo těchto 10 lidí, které jsem si dovolil ohodnotit cenou starosty. A tak v příjemném prostředí příborského kláštera s programem, ve kterém vystoupili Alena a Kateřina Juřenovi, převzalo ocenění 10 občanů Příbora a 1 kolektiv. Tím kolektivem byli učitelé základní umělecké školy Příbor, školy s 61-letou tradicí. Cenu získali za svou práci s žáky v oborech výtvarném, hudebním, tanečním i za činnost dechového orchestru. A jednotlivci? Doktor František Berger byl oceněn za dlouhodobou práci a péči o rozvoj myslivosti. Radek Jurečka za významný podíl na rozvoji obce Hájova cenu přebírala manželka. Rudolf Korčák za významný podíl na rozvoji v oblasti cestovního ruchu letos získal ocenění i na celostátní úrovni. Jaroslav Kovařík za dlouholetou práci a péči o rozvoj kinologického sportu v Příboře. Magistr Václav Michalička za péči o kulturní dědictví a rozvoj muzejnictví v Příboře. Jan Monsport za dlouhodobou a všestrannou péči o rozvoj města a jeho památkovou rezervaci. Lenka Nenutilová a Vlasta Trojčínská za významný podíl na rozvoji volnočasových aktivit dětí, mládeže i dospělých. Olga Skřivánková za výborné výsledky v oblasti školního stravování a Irena Popelková za celoživotní a neutuchající péči o seniory. V minulosti jsme se zapojili do různých výzev a v současné době jsme mohli představit výsledky. A nejen to, mohli jsme představit taky to, co nás ještě v té nejbližší době čeká, a zjistit, jestli ještě nějaká šance v tomto období získat finanční prostředky na některé z dalších akcí, které třeba Příbor má připravenou. Zástupci Příbora představili projekt opravy kulturního domu. Bylo de facto sděleno, že nějaké volné prostředky ještě budou, takže města, která budou připravená, v omezeném množství snad něco budou moct získat. Připravena je ale také 3. etapa revitalizace zahrady kláštera. Je to vstup z ulice Karla Čapka a úpravy uliček pod kostelem. Zda peníze budou či nikoli, teprve uvidíme. No, já tě sice 80 roku neznám, o něco míň tě znám, ale nevím už, kolik to bude. Ale myslím si, že jsi dobrý chlap, Ludo, jako, že jsi vždycky byl dobrý chlap a přeju ti
Ty 80, aby ti to všechno vydrželo, aby ti vydrželo hlavně zdraví, aby se zbavil a bavil s náma mladšíma a bavil pořád tak veselá a vlastně jak teď, hodně štěstí. Děkuji. Tak je to vždycky takové nervózní, kdo se umístí na těch prvních třech místech, nebo kdo se stane tím vítězem. I dnes to bylo nervózní, tu nervozitu jsem cítil vlastně od samého okamžiku, kdy jsme tady do toho sálu přišli. Ale je to tak, prostě ty města, všechna ta města, která se dostává mezi těch nominovaných 14, jsou jistě na dobré úrovni, mají všechno v pořádku a teď je to otázka, na koho ti ta porota ukáže a koho si vlastně obhájí v tom kterém roce. Jaký mám pocit? Pořád ještě říkám, je ve mně nervozita a samozřejmě je to zase otázka, jak dál, jestli do té soutěže se znovu přihlásit, anebo počkat. Osobně si myslím, že by bylo v současné době lepší počkat, nepokoušet se o to každý rok, přijít zase až s něčím novým, až ten příbor bude dodělán, zase o kousek dál a pak do toho znovu vstoupit. Tak jako každý rok je to perfektně připravené, jsou tady zajímavé stánky s různýma věcma a těch lidí to svědčí o tom, že ta pout prostě už má v Příboře svoji tradici a měla by zůstat zachována tak, jak je. Mé poděkování patří především všem zastupitelům, členům rady města, komisi a výboru a rovněž všem pracovníkům městského úřadu, školských příspěvkových organizací a zaměstnancům technických služeb. Mé poděkování patří rovněž všem strážníkům městské policie, příslušníkům policie České republiky, členům jednotky sboru dobrovolných hasičů a především potom všem dobrovolným pracovníkům v neziskových organizacích a spolcích. Bez jejich činnosti si život ve městě nelze představit. Vám všem přeji do roku 2014 jen to nejlepší. Hodně zdraví, štěstí a pohody, dobrou náladu a spokojenost po všechny dny roku 2014.